Pan Moze není ve svém pokoji. Uprchlý pacient psychiatrické léčebny. Schizofrenie, chronická forma. Byl zavražděn. V těchto místech jsme našli jednu z nábojnic ze starý válečný pistole. Klíčem k vyřešení případu. To musel být dost silný úder. Je temné tajemství jeho minulosti. Proč byl odsouzen, jste věděl? Pro nějaký činy za války. Komu by mohl být ještě nebezpečný po tolika letech izolace? Dům ztracených duší. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.